od rána sněží a v ulicích leží už sníh. Z barů a pavů zní zpěv, hovor a smích. Zimní New York je past a má tisíc hran. Central Parku rád byl bych sám, starší jsem pán. Zas chvátá rok rázně pryč, zbývá jen málo dní. Sílou zvyku mě vtáhne barva noční. Je právě pět a známý se mnou ze všech stran. Čas drinků, cigár mě přej, starší jsem pán. Do tmy hoří neon, New York je výkladní skříň. Gejzír reklam a Manhattan nesná jich. No, já osobně jsem odchovanec vyloženě swingové. A jako bubeník jsem nejradši inklinoval k big bandům a takovým tím Glenn Millerům a podobně. Máš i tyto zkušenosti? Mám jako ty bubeník? Zkušenosti jako bubeník, jako big bandovej. Hmm. A jednoho krásného dne, dneska se tomu musím smát, náš bývalý zvukař Luděk Černíků přišel za mnou do baru, kde jsme taky občas fungovali, a říkal, nechceš si jít zahrát s námi se starýma dětkama? Tak když dneska si to porovnám ty naše věky, tak jsem jenom o málo starší než on, jo. Ale přitom ten rozdíl tady ještě pořád, těch 10 je pořád. Takže potom jsem nastoupil k ostruze, shoda okolností. Honza Mann, tedy bubeník, je vlastně synovcem z prvního kolena, tedy přímým R.A. Dvorského, je to tak? Je to tak, je to tak. R.A. Dvorský byl bratr mojí matky, jo, čili můj čistokrevný strýc. Užil jsi se jako kuslička? Já jsem k němu inklinoval o něco víc než, než ostatní, na stejné úrovni, jako moji bratři a tak dále. No a taky jsem se zajímal o ty jeho, tenkrát jsme měli spousty jeho desek, všechny, který vydával v tom nakladatelství, tak nám je dodával jako rodině. Já vedu řeč k tomu, jestli třeba to, že on byl právě tím, čím byl, tak jestli ta swingová muzika tě oslovila logicky jako první z těch žánrů. Asi jo, asi jo, protože jsem to začal nejdřív poslouchat. Dámy a pánové, dejte prosím nyní pozor, představujeme vám náš nejlepší jazzový orchestr R.A. Dvorský a jeho melodii. Řekněte mi, señorito, co je v srdci vašem skryto. Láska snad již srdce bije, snad jenom vášeň, snad velká sympatie. Úsměv váš jak slunce svítí, jen pro vás dnes jdu se býti. Krev a písek zdraví vás, má drahá, vždyť jen pro vás chci žít. Šanci si s ním někdy třeba i zahrát, nebo vzal tě k tomu tak nablízko, že měl jsem šanci. No, věkově to neodpovídalo, až teprve, když už byl po všech, ke konci života, by se dalo říct, a po těch různých peripetích komunistických a svězení, tak když mu zase povolili učinkovat, tak on jezdil s Hanou Vítovou a na klavír a
při té příležitosti jsem se úplně náhodně tady v Hradci, bylo nějaký kino tady u tanku nebo kde, ano. Jo, tak tam dole, tam byly takovýhle odpoledne, jestli to byly sobotní nebo nedělní, to už nevím, on tam hrál. Ovšem, my jsme tam hráli ještě s kapelou tehdejší Zedora nějakého Rudy Mese a tam jsme se sešli. On koukal na mě, já koukal na něj, takže nakonec tam došlo k tomu, že my jako Rytmika z Mesovy kapely jsme ho ještě doprovázeli na ten klavír. Kolik ti tak plus minus bylo? No já jsem byl po vojně, tak to bylo, mě bylo 20, asi 22, 23, no. A bereš to jako předání štafety trošku rodinné? Tak nějak už jsem rád, že se to uskutečnilo. Bohužel to bylo tak v té době, kdy ještě z ničeho pomalu neexistují žádný záznamy a takhle, takže škoda. Vnímal tě strýc ještě natolik, že byl aspoň hrd, že se někdo z rodiny širší věnuje muzice? Jo, vykládal mě o svých plánech, jako co bych chtěl dělat dál, když už neměl tu svůj klasický swingový orchestr. Mluvil tenkrát, se pamatuju, o Mantovaným a něco takového, nějaký dysmičce do toho chtěl přidávat. A to byly všechno plány, které se zase bohužel brzy skáceli. A určitě je to vklad, myslím si, na dlouhá léta. Na dlouhý, no. Takovéhle příbuzenstvo. Tak my se věnujeme zpátky v ostruze, přátelé, ale možná, že nejsme tak daleko od tématu, který jsme tady probírali s bubeníkem ostruhy Honzou Mannem, protože si umím představit R.A. Dvorského v jednom z nejznámějších měst Spojených států amerických, tak když si pustíme staršího pána v zimním New Yorku, tak třeba nebudeme tak daleko od věci. Od rána sněží a v ulicích leží už sníh. Z barů a pubů zní zpěv, hovor a smích. Zimní New York je past a má tisíc hran. V Central Parku rád byl bych sám, starší jsem pán. Zas chvátá rok krásně pryč, zbývá jen málo dní. Sílou zvyku mě vtahne barva noční. Je právě pět a známý jsem Joe ze všech stran. Čas drinků, cigár mě přej, starší jsem pán. Do tmy hoří neon a New York je výkladní skříň. Gejzír reklam a Manhattan nesná jich míň. Ráno se holím, vím, proč bolí mě kříž. S mladší a krásnou jsem se zhoub, hned k září mám blíž. Idol jen na Broadway zvou, delší flám byl fajn. Nutí mě, abych si dřív, starší jsem pán. Proč bolí mě kříž?
mladší a krásnou jsem se zhul, hned k stáří mám blíž. I doly na Broadway zvou, delší fám byl fajn. Nutí mě, abych si dřív, starší jsem pán. Protože mě jde vlak. Je to něco podobného, no. Dobrou noc.